Dobrý den, paní Versáčko mě očekává. Pan Pankrác? Ano. Posaďte se, prosím. Budete muset počkat. Paní Donatella tam má návštěvu. Dobře, díky. Sakra, to vypadá na moc důležitou schůzku. Zřejmě ta, o který měla záznamy Monika v tom křoví. Donatella s Krejzarem. O čem si asi tak ti dva povídají? Jestli to chtěli vědět ufóni, tak nesmím zůstat pozadu. Nemůžu tady jen tak okounět, zatímco za dveřma na mě čeká špionážní poklad. Dokud tu ale bude stát ten moula, tak nemám šanci. Nevíte, jak... To nevím, ale zřejmě ještě chvíli ano. Gauče... Květiny vypadají nějak zvadle. Teď od něj... To je špionský holub. Ovládání levý bedny. Dost jim to bručí teda. Ovládání pravý bedny. Dost jim to bručí teda. Ovládání pravýho reflektoru. Ovládání pravých konfet. Tak pojď ke Strejdovi. Můžeme pátrat spolu. Běžte prosím od těch dveří. Pardon. To musí být moc odpovědný a nedoceněný, jak tu pořád stojíte. Nechcete si na chvilku skočit pro něco dobrýho? Oplátku, limonádu, pivčo. Klidně vám to tu pohlídám. Ne, díky, ale jste moc milí. Můžu vás na chvíli vyrušit? Přejete si? Vy to tady máte všechno pod palcem. Přijde mi, že ten bodyguard u kanceláře paní Versáčko nedodržuje bezpečnost práce. Co prosím? Zdravotní přestávka. Celou dobu tam stojí a ještě nezašel na čerstvý vzduch. Měl by se jít proskočit do parku, trochu se provětrat. Já vám nevím, tohle jsme nikdy neřešili, ale i kdyby, tak park je poslední místo, kde George uvidíte. On má silnou alergii na pil, park, květinová výzdoba, všechno ho sejme. Opravdu? A jak moc? Totálně. Je to bývalý voják, vyznamenaný veterán z misí, jako jsou Pouštní bouře, Pouštní svoboda a Pouštní kamarádi. Kariéru mu zničila poslední pampeliška Strike. No, o tý jsem neslyšel. Co se tam stalo? Skupina výsadkářů se skočila do rozkvetlé zahrady jednoho diktátora a plánovala provést přepad. Bohužel George propšiknul jejich pozici nepříteli. A jak se mu povedlo přežít? Všichni přežili. George je borec. V minometné palbě se proplížil kilometrem pampelišek do bezpečí. Na jeden nádech. Rozumíte? Do vrtulníku lezl po laně a bezvědomí? Tak to je hustý. Válečnej hrdina si zaslouží odměnu. Co to ten produkční kecal? Jasně, jsou umělí, ne povadlí. Proto u nich může stát a neprská.
tenhle puget jsem dostal od produkčního za přehlídku. Sice měli patřit Naomi, ale teď jsou moje. Stojana šaty. Tady toho visí tolik, že bych oblík celý Lupany. Parádní. Co to děláte? Běžte s tou kytkou pryč. Chtěl jsem, abyste to tu měl hezký. To je od vás milé, ale na květiny jsem alergický. Uše sem prosím nedávejte. Mohl bych se vyfotit s opravdovým hrdinou? Ale jistě, když vám to udělá radost. Tak, kytka je přidaná, uvidíme, co to udělá. Co pak se vám stalo? Herdek, to je hrozný. Asi nějaký pil zvenku. Jestli na ty kapesníky sáhnete a nemáte vážný důvod, tak vám přerazím pracky. Žádnou rýmu nemáte, tak neplejtvejte. Mám tady možná lék na tu vaši alergii, pak už ani neprsknete nosem. Ne, díky, ale na to nic nefunguje, musím to jen vydržet. Běžte pro... Já bych... Nerozuměl jste? Pardon. Tak tohle zavání prokrastinací. Rychle pryč. Na Meganet bude dost času jindy. Teď od... Sklenička se zbytkem vína. Konečně zbylo trochu i na mě. No, vzít si ho můžu, ale ve stoje bych to radši neriskoval. Takže George říkal nesahat bez vážného důvodu. Alergii nemám, ale vážný důvod bych si s tímhle zařídit dovedl. Jsem srdcař, do téhle práce jdu do roztrhání těla. Fuj. No to je síla teda. Co to bylo? To vy? Člověče, já tady mám za to zodpovědnost. Šéfe, já jaksi... asi budu potřebovat taky jedno... Jestli mi to tady znečistíte! Já bych nerad, ale jaksi hnědý expres se blíží na konec tunelu a houká, abych tak řekl... Rychle, vezměte si to a mazejte ven. Hlavně mi tu trochu nechte! Pardon, nestíhačka. Kdyby mě paní Donatella scháněla, tak jsem šel hnojit, jo.
to teda bylo za vteřinu 12. Ale řeknu vám, je to úleva. No nic, zpátky do fachy. A hele, Georgeovi došly kapesníky a vypadá to, že si místo nich našel oponu. Mise splněna. Než to holuba použiju, musím ho nějak zaktivovat, abych měl šanci slyšet, co si tam povídaj. Než to No jasně, teď budu moc poslouchat ze svého telefonu, co se tam děje a jestli tam holub nedělá nějaký ptákoviny. Tak kamaráde, skrč nohy a vydechni, půjdeš na průzkum. Kde se to vzal ten holub? Bacha, ať mi neposere převlek. Kon začíná za pár dní a ty neumíš ani zavřít okno. Ať už tě nevidím. Ale já... Táhni si k ničemu, nevolej mi, sama tě zavolám. Vyskoč oknem, ať tě nikdo nevidí. Tak pojďte dál, pane Pankráci. Dobrý den. Dobrý den, posaďte se, prosím. Děkuji. Promiňte, že jsem vás nechala čekat dlouho a zbytečně. Jsem obklopena kreteny. Mohu vám nějak pomoct? To nebude třeba, vystačím si sama. Tak, pane Pankráci, tu přehlídku jste zvládl znamenitě. Módní časopisy šílí. Jen si poslechněte, Donatella uspořádala přehlídku roku. Supermodel Pankrác se ani v chladu nemá za co stydět. 30 centimetrů důrazných argumentů. Kam se hrabe zabadaj? Tu smlouvu si zasloužíte. Víte, já děkuju. Já bych si to vzal a ukázal Slepičkovi, že jsem jako úředně uznaný krasavec. Teda až pak. Já jsem rád, že jsem se k vám konečně dostal. Prosím? Já vám vůbec nerozumím. Znáte Moniku Black? Bohužel ano. Nevím proč, ale nenávidí mě. Neustále mi vyhrožuje a pomlouvá mě. Ale co? Pes, který štěká, nekouše. Já se obávám, že Monika chce přejít od štěkání ke kousání. Podívejte se tady na ten papírek. Nerad to říkám, ale mám důkazy, že to je mimozemská agentka a plánuje atentát. Máte pravdu. Můj život je v ohrožení. Co si počnu? Pane Pankráci, neujal byste se toho. Najděte tu ženskou a zneškodněte ji. Nebo alespoň vypátrejte, co má za lupem. To přece není normální. To by šlo, pan Jumbo mi vlastně další klienty vzít nezakázal. Tak to sfouknu za dva honoráře. Znáte pana Jumba? Toho gentlemana neznám. Měla bych? Ne, já se jen ptám. A když jsme u těch otázek, víte, co je tenhle kousek látky? Ukažte. Ale vždyť vy ho znáte taky.
No ano, celou přehlídku jste ho měl na sobě. To je přeci Teplon. Odkud to máte? Ze stadionu. Ale moment, tam přeci byla i Monika. Už zase Monika. Ta ženská má soudně zakázané přiblížení k naší firmě. Vlezla nám sem oknem a našli jsme ji slídit u mé kanceláře. Ta mrcha. Ono se jí podařilo něco ukrást. A nejspíš se jí kousek ztratil na hřišti. Už se to začíná pěkně spojovat. Co dělala na hřišti? O čem to mluvíte? Vy jste neslyšela o tom mimozemském stroji na stadionu ve Wembley? Jak jim zmizely šaty? To mě pobavilo, pěkná blbost. I když náš Teplon vydrží všechno, kosmonauti budou v bezpečí. Kosmonauti? Ano, získali jsme zakázku od NASA. Bude se z něj šít spodní prádlo pro kosmonauty. Ale hlavně všechno, co vyděláme, chceme dát na podporu světového míru. Spotky pro kosmonauty? No to je úplně jasný. Monika je ufonka, teď se to zase teda potvrdilo. Proto tu látku šlohla. Chce oblíknout svoje soukmenovce, aby jim při tom vesmírném lítání nebyla zima. Ale patent máte vy, proto vás chce zlikvidovat. Pane Pankráci, vaše dedukce jsou ohromující. No já jsem muž mnoha talentů. Nebojte se, paní Donatello, já ji vytahám za tykadla tak, že vyklopí všechno a vám dá pokoj. Dobře, Pankráci. Moc děkuji, dejte vědět, až něco zjistíte. Tak jo, zatím nashledanou. Nashledanou. Jumbo mi volá. Ano, prosím. Pane Pankráci, jak pokračujete? Málem se předbíhám, jak mi to jde rychle. Teď jsem u paní Donatelli Versáčko. Donatelli? Znáte ji? Neznám. Vidíte? Ona vás taky nezná. No, to je jedno. Monika čmuchala okolo její firmy a mně se zdá, že znám její motiv. Chce se zbavit Donatelli a šlohnout jí Teplon. To je látka, ze který se budou dělat vesmírný spotky. Chce do toho oblíknout kámoše ufóny. Neuvěřitelný plán. Pankráci, víte, co to znamená? Vy jste jedinou nadějí lidstva. Jakmile si zelení mužíšci obléknou spotky, budete mezi nimi a planetou Zemí jen vy. Musíme Moniku zneškodnit. Tak já zavolám do NASA. Pankráci, ufoni mají své špehy všude. Jakmile to přenecháme úřadům, Monika se o tom dozví a uprchne. Kdepak, je to jen na vás. Musím jí zaskočit. Posledně mě zaskočila ona a přišel jsem o spotky s Krtkem. Zaskočila? Jo, polila mě nějakým sajrajtem a mně zmizely šaty. Safra, možná to použila i na stadioně. Proto ti fanoušci Aštara i správce byli nahatí. Hodně jste mě překvapil, pane Pankráci. Opravdu, pověsti o vás v nejmenším nelhali. Teď překvapím já vás. Moji muži získali digitální klíč od bytu Moniky a na dálku odemkli Moničin byt. Navíc víme, že Monika teď není doma. Musíte tam i hned jít a prozkoumat ho. Potřebujeme profíka, naše země na vás spoléhá, hrdino. Ano, udělám to. Naše země potřebuje hrdiny. Dostanu se přímo do doupěte té agentky a kdo ví, co tam na mě čeká. Ale jestli to někdo zvládne, tak jedině já. Dobře, hodně štěstí. Zatím nashledanou. Tak jsem tady. Musím se rychle dostat k Monice do bytu.